Vidíme to, že to bude Full Rush BS, Suka non stop. A CDčka stakuje u Ačko, takže hustý. To bude zajímavý koukat. No a máme tu hezkou kameru na Velkroka, který tu nic neudělá. A o, to bude do pasti půjdou. Tady s bombou týpek, který se jmenuje Gold. Zahodil bombu a dal do smouku, tyjo, Vagban. Kuklý Vagban. Takže a vidíme tu znova Golda. A psychopat tu je na CT, takže jak se já mohl dostat? Oni ho tam nechali dojít a mezi tím platuje Trollda na Bčku. A tady Biomáslo. Biomáslo, dá ho Biomáslo nebo ne? Nedá. Tak a Zver a Zver dostával easy frag, takže. A počkáme, jestli zase ready, než bude ready. Využijeme pauzy a poděkujeme našim sponzorům, takže Keyforiu, který poskytnou klíče do giveaway. Vidíte, všichni jsou radost z toho giveaway. Pak Exasoft, který poskytne nějaký ceny. Pak Microsoft, to všichni znají. DXRacer, ty jsou top, ty jsou úplně top. A tiště, to jsou takový, no, taky boti prostě. Dobre. Takže, a začíná druhá polovina. Eklot nebo Skypenters, nevím, ne, Skypenters to je, je to furt prohozený, takže Eklot vyhrávají 14-1 a Skypenters dá to na Rush Loan. A Trollda mezi tím dal entry, dal double entry. Super, a zase kamera je super, ještě lepší. A tady Johnny dává trade na Zvera. Ne, to nebyl to trade, ne, dobrý. To Zver. Zvír to je, vole. Tak a Trollda dal quad kill, tyjo, dobrý. Gold mu stealnu, ace. To je senior. 4 zářec. Senior. To je Trollda. Goldík je hacker. Hacker Goldík. Goldík je hacker, no. A uvidíme tu nějaký force buy od T-ček, takže od Skypenters. A se v tom neumím zorientovat, jak je to prohozený. Goldík je kak. Takže. A ono to bude na long, tyjo. A mezi tím tady Tom Strike, on neviděl ho. Tam je Zver, nebo Zvír teda, sorry, Zvír je tam. A Zvír, dá kill, no, nedá kill, je to noob, je to noob. Ale psychopat to tradenul, takže dobrý. No, takže zase super kamera. Asi psychopat dal double, hezký. Na pána. A Ušiša, nebo Učiša, nevím. Učiha. Učiha, sorry, Učiha. Učiha, to kill, vyhráli, 16-1 pro Eklot. Hej, spal.
Ken.